Tak proti Znojmu i doma 4-6, tak co vám chybělo dneska? Tak je to několik věcí, úplně jsme nezachytili první třetinu, kdy jsme tam vyrobili několik chyb a Znojmo šlo do vedení 2-0. No a pak ve zbytku zápasu podle mě vyrovnané utkání, kdy prostě rozhodlo to, že Znojmo trestalo, bylo schopno potrestat naše chyby, sami vzadu žádné chyby nevyráběli, což je jejich typická hra, prostě oni ty chyby nedělají. A my zároveň jsme nebyli schopni prostě líp některé akce zakončit, těch šancí podle mě bylo relativně dost a tohle jako jednoznačně rozhodlo. Výhra v jihomoravském derby a 14. výhra v řadě, tak jaké jsou pocity bezprostředně po utkání? Pocity jsou dneska dobrý, dneska oproti Jaroměři, kdy jsme minulý týden vyhráli sice 11-4, ale ten výkon jsem nemohl hodnotit pozitivně, tak dneska to bylo odpracované utkání, soupeř byl výrazně těžší a měl taky určitě nějakou sérii, vyhrál ve Varech a ta první lajna je nadstandardní jejich, takže jsme se museli pořádně připravit. A bylo nás zase málo, ale nějakým způsobem jsme to polepili na ty dvě lajny a dneska to rozhodla naše obranná fáze. No. A cenný vítězství, které jsme urvali a je dost možný, že se třeba potkáme i v playoff. No. Proti Znojmu 4-6, co chybělo dneska, jaký to byl zápas z tvýho pohledu? Já bych to nenazval, že něco chybělo, spíš si myslím, že to byl takový taktický souboj, při kterým záleželo na tom, kdo udělal víc chyb, bohužel jsme to byli my a soupeřovi se to povedlo dobře potrestat. Nám trošku chyběla koncovka, ale myslím si, že to byl kvalitní a dobrý zápas. Jsi v derby, tak jaký to byl zápas? Hele, já si myslím, že to bylo skvěle odmakaný od týmu, jezdili jsme a konec byl těžkej a zasloužili jsme si to podle mě. Dneska jako týmový výkon, super hra.